Další, hele. Stoj. Ahoj, čurůci. Stoj. Mám dobrý. To by se neotočili, já teď hurá za ním, protože to byl. Krokodýl, to by pohli, víš. Co? To by pohli. Prasata jsou inteligentní, víš, že pochopí. Kočka ti to nepochopí. Pes to pochopí, prase to pochopí. Takhle se dělá přednost. Zahouká psí majáky. California dreaming, on such a winter's day.